Dobrý večer. Uh, nevím, hodnocení zápasu my jsme hlavně hrozně rádi, že jsme to zvládli za tři body. A uh, už před zápasem jsme si říkali, že ne, dneska jdem hlavně jako hrát, aby jsme prostě vyhráli. A uh, i potom víme, že můžeme hrát ten fotbal, ale říkali jsme si, že základ dneska bude, aby jsme vyhráli. A myslím, že jsme v hlavách všichni měli od první minuty, že to zvládneme, dali jsme gól na 1-0 a pak už pak bylo velice důležité, že, že jsme proměnili ten break. Protože přece jenom plzeň byla trošku jít na, na balónu první půly, takže bylo velice důležité, že, že, že jsme proměnili ten break a dali na 2-0. A pak už jsme to myslím dohráli v pohodě. <tějí> Dobrý den, Lukáši. gratulace k výhře. Na ligovou výhru jste čekali šest kol, tak spadlo to z vás teď trochu? spadlo, no, ale je to jedna výhra po šesti kolech, no, takže myslím, že musíme furt pracovat a do každého zápasu i proti třeba ne tabulkové, nebo jak to říct, ne tak kvalitním týmům jako Plzeň, který prostě hrajou Evropu a jsou nahoře, jít prostě s těmhle nasazením a v hlavě připravený, jako jsme šli teď. V tom utkání nevypadal úplně jistě plzeňský brankář Marian Tvrdoň, taky při tom vašem gólu, kdy jste dobíhal, počítal, se s tím, počítal jste s tím, že by mu to třeba mohlo vypadnout? Já jsem vůbec bych neřešil, jestli nevypadal jistě, nebo vypadal jistě, spíš jsem počítal s tím, že je sluníčko a vím, jak mi to dělalo problém třeba první půli, vlastně rozeznat vůbec spoluhráče a protihráči, takže jsem spíš si říkal s tím, že by se mu to mohlo ztratit ten balon v tom sluníčku, tak jsem proto sem dobíhal. Na výhru jste čekali opravdu dlouho, tak bylo to i trochu složité na psychiku, třeba? Uh, určitě, jako, tak není, není příjemný takhle nevyhrávat když byly zápasy, které jsme třeba rozehráli dobře a pak jsme to druhou půli ztratili. Takže určitě to není bylo úplně příjemné, ale vlastně snažili jsme se uh, i teď přes repre-pauzu uh, být jako pozitivní a vlastně tu hlavu si nastavit, takže než nechci říct, nic se neděje, protože se samozřejmě něco dělo, protože to nebylo dobrý, že jsme nevyhráli šest kol, ale být pozitivní a, a v hlavě prostě jít do toho zápasu s tím, že prostě to zvládneme a neřešit, co bylo, ale řešit jenom tenhle přítomný okamžik a to, že to zvládneme. Uh, Petr Vlík, ČTK, uh, prankař Plzně působil od prvních minut hodně, hodně nejistě. Měli jste od trenérů třeba pokyn více střílet, pokud možno, a třeba ještě v poločase, jestli vám to zdůrazňovali? to uh, vypadávalo? že no, no, spíš, uh... Jenom jsem říkal trenér, že nechytá jednička staněk, takže to, ten, ten koryt třeba tady, když jsme hráli s ním na podzim, tak vychytal, pár, měl paradový takže jsme si spíš říkal, že nebude rozehraný, že to musíme zkoušet a, a jsme rádi, že to vyšlo. No. Zatám se ještě na vaší spolupráci s Janem Žamburkem vnímáte, že vám to ve středu hřiště jde stále víc a víc, že je to lepší zápas od zápasu? Uh, jo, se, my, my jsme velice dobrý kamarádi mimo hřiště a, a na hřiště to asi nebylo úplně dobrý od začátku, takže jsme si párkrát museli říct. Uh, I na tréninku jsme oba docela horký hlavy, takže jsme si museli to vyříkat nějakým způsobem co uh, jeden od druhého čekat a mysli, i No, když to řeknu třeba na, včera na předzápasem tréninku, jsme si pár věcí vyříkali a myslím, že dneska se to na řeště potvrdilo, je důležité jako hodně komunikovat, to jsme si vlastně říkali v průběhu po těch šestí kolech, že na tom řeště málo mluvíme a myslím, že se to zlepšilo jako od všech hráčů, nejenom spolupráce mě a Žambiho, ale je to, hraje nás tam jedenáct, jsme jeden tým, takže vlastně když Jeden si pomůže mluvením, já na Žambiho, Jamby na, na Fridise, tak to pak vypadá jako celek a myslím, že to je to nejdůležitější. Jestli ještě můžu, vy jste říkal, že jste si některé věci museli vyříkat, tak čeho se třeba ty drobné spory týkaly, řekněme, orientace v prostoru nebo pohybu v určitém prostoru. Ne, tak jo, každý hráč hraje jinak a já jsem třeba hrál předtím s Dubym, který hraje nějak, a teď je Žamby, který hraje nějak. Byly to spory, jako, nebo spory. Byly to jako různé výměny, že prostě, ale když já běžím tam, tak ty bych chtěl, abys běžel sem, jako třeba na tohle jsem třeba zvyklý, nebo takhle to bude, ale bylo to všechno jako na bázi toho, aby to bylo dobrý pro ten tým, jako nebylo to žádný, jako, že bych řekl spory. Jako. Věříte, že se teď budete posouvat tabulkou, protože ty top trojku už máte za sebou, navíc jste se všema hráli doma, takže ten los nebyl výhodný? Uh, určitě doufáme, že se budeme posouvat tabulkou, protože na, na té pozici, na které jsme ne, nechceme být, chceme hrát určitě vejš, ale jak jsem říkal, je to, teď jsme hráli jeden zápas, konečně jsme vyhráli, za týden nás čeká Slovácko a musíme do toho jít v hlavě úplně stejně na staviny, jako jsme šli do, tady, do tady tohoto zápasu. Vůbec už neřešit, jestli byla nějaká pozem nebo nebyla nějaká pozem před týdnem a prostě jít od první minuty do poslední minuty na tom, že ještě bojovat. A pak k tomu můžeme přidat tu nadstavbu podobě té ale hlavně jde o ty góly a o ty výhry. Co jste říkal na diváckou kulisu, protože v Liberci dlouhodobě fanoušci zase tolik nechodí, ale před repre-pauzou přišlo dost lidí na slávy, byli slyšet, byli slyšet, i dnes, tak jak se vám to pozdávalo? Jo, já jsem to... Já to na hřišti hodně vnímám, třeba jako jestli se fandí nebo ne, protože jsem i taky emotivně založený hráč, že mě to dokáže, jako i, i, mě to jako potěší, pozitivně nabudí. Takže určitě jsme to cítili a určitě doufáme, že budou chodit lidi i na zápasy, kdy třeba nepřijde Slávě nebo Plzeň nebo Sparta. Kor, když přijde třeba Slávě, Sparta, tak hodně přijde z Prahy. Takže doufáme, že bude chodit víc liberečáků a my si na tom hřišti budeme snažit oděčit výkonem a vítězstvím.